lidi dneska. Jsou tady připravený. Tak já možná to ukážu. Já ho ještě úplně sejhnu. Já vedu takhle ty kusy. Tak. To musím si číst, takže. Úroveň agrese. Zcela mimo tabulky. Poloha neznáma. Barva černá. Vlastní znaky. Žení umí využívat echolokaci, což znamená, že vidím pomocí zvuku jako na topíru. Velikost 7.3 metrů dlouhý. Hmotnost 1000 kg. Druh mosrovec. No, všechno. K tomu dáme ještě toho. Útěk z ostrova. Takže. Je to dneska bonus, protože dáme tam útěk z toho ostrova a to je jakoby bonus takovej. Tak, jdeme na to. Vypadá obrazek takhle. Já už mám tady týrek, jsem mám úplný dvě částky. Mám teď se na to, co tady mám z tebě. No, dva mi ještě chybí. Takže. Útěk z ostrova. Sopka pravých lidí. Obří množství lávy se všechno a všechno živé utíká k útesu nad oceánem. Gyrosféra s Claire a Franklinem jede přímo do vody a kolem nich vyděšení dinosauři skáčou do bezpečí. Do bezpečí. Před rozžavenou lávou. Do gyrosféry teče voda a hrozí, že se Claire a Franklinem utopí. Ale Owenovi se nakonec podaří otevřít dveře a vytáhne je ven. Takže, prostě, když jsem byl na tom v kině, tak já na to vysvětlím, jak je tam zachrání, prostě teda otevřel ty dveře, protože on se vzal takový nůž a on to nějak tam, už jsem potom přesně, nevím, co tam s ním udělal, a pak se dostal ven, pak šel na takovou loď. To je všechno pro dnešní video, tak už fakt, ale tohle už není sranda. Takže, čauky.